takže 115 věhodnostřinky Davida Krály, Viktor Gabohumí. Pak nastoupí Bory, Zlatníky, připravovat se může Janku, Svitalý. Rádi na mě, pici, zalejí si, opatky k sobě, napři se domů. Tak. A pojď zavést, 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 pojď to. Drž. A pokud se mi těší. Takže to byl ten pán Frederiku Bohrikovi, Poven, Sport, Zlatníky.